Merge la bar. Technika. Okay, to je. Nejlepší než
Să stai. Să te duci. Pe mine am spus ceva. Choose what you can do. Dumnezeu să-i dăm frumos de ea, să o mai ore. Choose your own Aikido. Dumnezeu să-i dăm vlastný Aikido. There is no truth. Není tady žádná pravda. Just now. Jenom mluví. Do your best. Udělejte to nejlepší, co můžete. With your partner. S vaším partnerem. Ale chcete tím, že můj partner je příliš velký pro mě? Jdu v té linie. Aby se nemohl vrátit. Je příliš velký. To come back. Ale že se vyhnu a vrátím se vyhnu. Mně nejdu pryč. Choose the way you can. Uvedte si způsob, jaký vám vyhovuje.
sărit. Nemul Iisus stă pe lei. Să nu am greșit. Să fie un auge, să fie un jebucă, să fie un scritor. Da, să fie un scritor. Să fie un scritor. Nu sau în sfârșit. Apoi nu vreau să avem un timp ca și vreo. Ia din bani. Excelent. Așa, în sfârșit. Așa, în sfârșit. Așa, în sfârșit. Nu știu, nu știu, vezi că ce vreau de mine. Proto jsem si měl být kontrolovat naše tělo. Ona musí kontrolovat své nohy. Okay. I must know. What I'm going to do. Musím vědět, co budu dělat. This morning I told no sound with the feet. Dneska ráno jsem říkal žádné zvuky s vašima nohama. Same thing with somebody. Ale to je to samý. I can't touch him or control my feet. Můžu se dotknout, ale musím své nohy kontrolovat. We learn technique to be free. Učíme se techniku, aby jsme byli svobodní, volní. We should close our body. Uzavřeme svoje tělo. Release technique. Ztrácíme techniku. Yes, so I want the biggest technique as possible. A proto chci tu největší techniku, jaká je možná. And I see by our project. If there is a problem. A vidím, kam hází. I don't go so quick. Když je někde nějaký problém, nějaká překážka, tak nebudu házet tak rychle. If I stop. Se zastavím. It's an advertising. She has to understand. I stop, she has to understand, there will be a problem. A když se zastavíme, musí pochopit, že není to načasování, že to není nějaká překážka. If I don't stop, když se nezastaví, tak má místo. Now for the technique, I want that you open your hand. A teďka pro tuhle techniku chce, abyste otevřeli svoje ruce. To open his breath. A otevřít vlastně jeho hrudník, jeho tělo. And after, I turn my back. A potom vlastně svoje tělo vytočím na druhou stranu. Co největší tu techniku? Nevím, co je. Nepřijímejte rukama. Your brain is not here. Váš mozek není tady. Může být kdekoliv, ale ne ve vašem bicepsu. I can attack Ondra. Nemůžu zautočit na Ondru. Pak jí takhle stuhlí. I attack him. Já na něj útočím. Try to be more wide open. Tak musím mít do široká otevřen. When the nose is here, your both sides are closed,
It's hard to fight. When you know, it's good. Když je vášno ze strany, vaše oči zavřené, tak je nejtěžší to začít bojovat. Don't think. Těžký bojovat. Je těžký bojovat, aha. Don't think that Aikido is not efficient. Nemyslíte si, že Aikido není efektivní. Efficient means to build the body. Efektivní znamená, efektivní znamená stavět to tělo. To build your body, you need to move your articulation. Abyste stavili svoje tělo, musíte hýbat svými klouby. Musíte přijmout to, že jdete až do konce. For me. The most stronger Aikido. The strongest Aikido. Pro mě ty nejsilnější v Aikidu. Is the guy who accept everything from everybody. Jsou ti, co přijímají všechno od každého. Especially with not from. Speciálně od těch, co nejsou jejich přáteli. Tady to přijmu. Zkouším se pohybovat. If I feel the pain here, když cítím bolest, I try to change the place of the pain. Tak se snažím vlastně přemístit tu bolest. Přemístit sebe. If I stay like that, když zůstanu takhle, tak si nepomůžu. We have to accept to lose each time. Musíme se naučit přijímat porážku po každé. When you want to show you are strong, you do that. Chcete ukázat, že jste silní a tohleto? Do the same in Aikido. Stavějte to samý v Aikido. Okay. I follow the movement. Následuju jeho pohyb. Try to go open here. Snažte se být více otevření tady. Hlavou. No, super here. No. Více měkcí v hlavě. Většete svoji věci. A nikdy nejděte dozadu. Vždycky jste. Vždycky strong to me. Když je na ně příliš silný, I move again, eh? Tak okay. It's choice. Je to jeho volba. I stand with my legs. Já používám pouze svoje nohy. I stand up. And choice like I want to do the technique. Já chci udělat techniku. The technique is this one. If I can do on the wrist, co tam můžu udělat na zápěstí? I do here. It's the same technique. Don't think with your heart. Nepřemýšlejte rukama. I never stop. Když zastavím tady dole, tak to dá jasně, to je točili. Když ho nepřestane, tak pokračuju dál. Otočte svůj mysl, rozumíte? Stane, tak ho musím zbavit lokem. Já jsem to dostal. Já protože to nepochopil. Stále to ještě nepochopil. Když zaplácáš, tak už prostě zůstaň ležet. If you release him, then he is coming up the floor if you want. Just
Je to jenom tvoje rozhodnutí, samozřejmě tě může prostě takhle trápit na zemi. Uvadě, když dostaneš ležet, tak bys měl být ušetřen. Jako jednou to je Aikido je jenom otevření těla. I try to do the same thing that I receive with his attack. Snažím se udělat stejnou věc, kterou dostanu, když mi zautočí. On mě neublížil. So I don't want to hurt you. Tak já nechci ublížit jenom. Hurt me or not hurt you? Ublíž mi a ublížím já tobě. That's Aikido, it's a control, it's not a destruction. To je Aikido, to je Aikido kontrola, ne destrukce. No, it's not a good place for you. Ale on to tady není dobrý místo pro tebe. Takže, můžu čítat. Ty se musím asi učit. He thinks you must learn more. Ale když chci učit, tak musíš teď. Na konci toho Shionage open your finger. Otevřte své prsty. As if you want to give for free. To je jako něco, co chcete dát zadarmo. Sometimes in Japanese we are doing Tokyo. Někdy děláme takhle Tokyo. When my hands come here, it's an immunization. Tvoje ruce jdou přede mě, tak já zavírám. Je to jako znehybnění a zavírám prsty. Když jsi kochal psáň. Když jdou ven, dává. Otevírám. Děkuji. Děkuji dovnitř, kochy náke ven. To je rozdíl mezi znehybněním a hodem. Tady jsou moje prsty zavřené. Tady je zase otvírá. Můžete teď být a šínkoči. Všechny techniky jsou šínkoči. Shin znamená hlubovnitř. Hej, dozvu. Jsem mluvil o očích. And I saw. Přichází, když točím. A já tu očím. Musím ho neustále sledovat. Já tu očím. Sledovat ho. And I try to slide on the mat. To slide. Snažím se klouzat kužnic. Get down on your knees. To znamená dostat se dolů v koleno. Try to be more soft. More soft. When I bend my knee. Když pohnu záda, the head follow. Hlava následuje. But after I try to stand up. A potom se zase pokouším se zvednout. My eyes watch
always in front of me. A moje oči koukají stále přede mě. Not down. Ne, dolů. Na ní. Don't try to control your partner. Na konci se nesnažte svého partnera kontrolovat na zemi. You will stand up. Stane. So you don't need to do that. Move on your leg. Don't think with your heart. Snažte se hýbat se nohou a přemýšlejte rukama. Give freedom. Give liberty. Dávejte svobodu, dejte mu volnost. Nikdy neobracím jí ruku takhle, její zápěstí. Pracuji na její lokti. Otegáši v japonštině znamená otočit ruku takhle, ne podelné ose. Když se zastavím, jsou moje tlaně nad mými chodidly. Ne, mimo. I always go forward. A vždycky jdu dopředu. It's an inch projection. Je to hot poky. I want to enter into silence. Chci vstoupit do jejího kruhu. A když to bolí, tak ji nechám být, nechám letět. When you learn, it's because you think it's not unsafe. Když běháte, je to proto, že si myslíte, že to nebezpečné není. After, I try to bring it. But that, it's not the way to attack. It's a dream. I just want to cut him in twice. It's like music. It's like a hudba. Different rhythms. Akorátní rytmus. It's not the same rhythms. If not, we fall asleep. Když by to bylo neustále stejný rytmus, tak to usne. Give more life. Dejte do toho víc života. More power. Síly. Does not watch me, I cut his neck. Musím sledovat, já nebudu sledovat, musím jít, musím jít krk. For me, it's not important to lose one hand. Pro mě není důležitý ztratit jednu ruku. It's important to stay with him. Pro mě je důležitý s ním zůstat. If you go and watch my time, I'm going again. I am always the attacker. Jsem vždycky útočník, takže když ho kouká do strany, tak po ní prostě razí. I don't think about the game. Nepřemýšlím nad tím, že budu dělat nějaký ukemi. He gives me the feeling of the game. On mi dává pocit toho ukemi. If not, I make an ukemi role. Když ne, tak dělám ukemi sám. It's in his eyes that I see what he wants to do. Je to v jeho očích, kde vidím, co on bude dělat, on to dělá. A dopředu. Vždycky dopředu.
Aikido, Japanese, Yakusoku Keiko. Aikido, Japanese, Yakusoku Keiko. It means I promise to stay in the practice. To znamená, slibuji, že budu stále cvičit. The practice is never go back. A cvičení je nikdy nejde zpět. That's the first principle of Aikido. To je první princip Aikido. The first thing you learn is irimi tenkan. První věc, kterou se naučíte, je irimi tenkan. That's right. You have to keep following the principle. A kvůli němu musíme se těch principů držet. After the form is as you want. Potom ta forma už je na vás. From here to here. Odsud až odsud. From here. For me, pro mě, takhle tomu rozumím já, že to je vlastně jeho práce. Snažím se pracovat na jeho centru. Never touching. Don't touch. Nikdy se mi nesmí dotknout. When you touch me, když se mi dotkne, I'll turn my back to you. Jsem kvůli otočil zvládat. Don't touch. Nikdy se tím neotáčím z zády. Už to možná trošku unavení. Tohle bych chtěl, abyste neunavovali vašeho partnera. I can't come to Kondra. Nemůžu přijít Kondrovi. Like that. Takhle. I miss respect to him. Ztrácím k němu respekt. The most difficult is to build our respect. To nejtěžší, nejobtížnější je vybudovat si vzájemný respekt. For me, it's the beginning of the racism. Podle mě je to začátek rasismu. It's beginning like that. Počíná to takhle. Here, I decide to come. Tady jsem se rozhodl, že někdo útočí. He has to understand. On to musí pochopit. I come easy to be. Samurai.
I have to show you. Musím ukázat. I have to tell you making. Že chápu, co se mnou dělá. No, usually it's a street. Normálně je to ulice. So I can't wake up at some like that. I can't stand up so quickly. Takže nevstanu stejně rychle jako tady. So, think about what you are doing. Přemýšlejte o tom, co děláte. I want to be down. To be dole. To fall from the lowest. Abych padal z menší vejšky. Musíme to takhle zkusit. Against yourself. Je mnohem těžší.
Snažím se po každé používat svoje nohy. Ne horní polovinu těla. Nohy. Když se poprvé setkáváme, tak se zájemně neznáme. No, a měl bych už to. Takže teďka už ho znám. Můžu pracovat. Yes. It's very hard to stand to play some. Velice těžké vypadá na místě. Jako velký zvěřící. Jít zpátky je velice jednoduché. Jít do room. Jsou to pravidla. Musíme se pokusit zůstat stát na našem místě. On my knees, I like my elbows.
jsou stejně jako moje lokty, jedně pokrčený. Nebroknutý. Am zvykají, must be more small. Aj! Aj! With more strength. Kiaj je velice malý, krátký, s hodně silou. And everybody must do it, say it. S velkou energií, ale všichni se musí snažit to dělat ve stejný okamžik. To roll up together. Abychom vlastně jako ten zvuk posílili všichni dohromady. Aj. Není to experience. Není to žádná pravda, pouze zkušenost. So perhaps next time I change my way of teaching. I don't know. Možná, že přijdu příště, tak změním svůj svůj způsob výuky a bude to třeba trochu jinak. But for today it is like that. Ale pro dnešek to znám takhle. To je moje zkušenost. First thing, walk on a rope, the same line. První věc, pojďte rovně na jiné linii. Ne takhle. Sam byl school. To je jiná škola. Is it school? To je škola. Osensei learned the way of moving the feet. Osensei učil vlastně způsob pohybu nohou. The school is the name of the school is Kashima Shinryu. Jméno této školy je Kashima Shinryu. There are many other schools. Is there no other school? For small, for yai. For pro match, pro yai. Also small, like that, like that. Jak držet meč, for the způsoby. For this school is like that. Pro tuto školu je to takhle. Co je to? Přímo před sebe. I must make no effort to rise up, to lift up the hand. If I relax my hand, my sword must go up very quick. And I go down, just that. I must not pull the sword. Neměl bych u toho dělat vlastně nic navíc. Když jde meč nahoru, tak jde nahoru velice rychle. With no strength. Dolů jde zase velice volně. Není s tím žádná síla. Attention, with no strength, s žádnou silou, means not without strength, znamená ne bez síly. With no does not mean without, just use the minimum of strength. Pouze použijte minimální sílu. Just that. Odpoutali. If not, it's impossible to move. Voilà. If you want to fight, you have to be the biggest. Musíte být vlastně ten největší. To impress your opponent. Abyste vlastně zaujali a odradili svého oponenta. Okay. Now five steps forward, five steps backward. Each knee, some chi, go. When I say go, you go back or you go forward. Teďka vlastně pojedeme 5 kroků dopředu, 5 kroků dozadu. Jo, takže napočítá do 5, jakmile is feeling is to push me. So you have to make bigger forward. I go forward. Jo, prostě, že mě to tlačí dozadu, takže musím techniku dělat hodně velkou. I want to strike on his head. A já chci zasáhnout jeho hlavu. He has to move. Musí se pohnout. Just one step. Pouze jeden krok. Nesmíš se zaklánět. Your elbow are on your body. Nestát se tam ještě čeníme dopředu, že by ten dopředu se vyrová meč, takže lokty jsou udělat. When you give something to somebody, you don't do that. Když něco dáváte někomu, tak si neděláte tohle. You do that. Uděláte tohle. You should do that, you miss respect. Když to dáte takhle, tak jste ztratili k tomu ústu. That's the worst, most difficult to fail the line. If you pull me,
Když my dostáváme za meč, tak musíme ho následovat, a to musíme dostat zase tady něj. To je ta nejtěžší věc. Nemůžu zůstat stát, ten chop je proveden nohama. Snažím se položit svoji váhu do té špičky toho meče. Like in Shomenuchi or Yokomen, the weight is in the hand. Not in the Shomenuchi a Yokomenuchi. Váha je v konci té ruky. Not in the elbow. Ne v loci. In the hand. In the speed, not like that. To je proto, abych dosáhl rychlosti. Když budu zkuhlej, je to pomalý. So I have to be afraid of the speed. Takže musím se dát pozor na ten konec. Snažte se chodit na té linii. Když z ní uhnete, ztratili jste. Prohráli jste. Musíte cítit, jak se vaše tělo pohybuje. Není to jednou tak, jednou tak, jednou tak. Stále na té linii. Same thing you should do. Je taky děláte úkemi. To understand how your body can move. Musíte chápat, jak se vaše tělo pohybuje. Just on the line. Pouze a přímce. That's Aikido. I never go back. I stay on the line. Tohle je Aikido. Nikdy nejdu zpátky. Zůstávám na lidi. Shomenuchi, jestli jde, mě Shomenuchi on the line. Včera jsme dělali Shomenuchi na linii. Když já nic příliš silnej od něj. Ale zůstávám na linii. I don't want to rip push me. Nechci ho přepačovat. Stay on the line. Sad, this cool. Tohle je tato škola. Ok, so you take a partner on 5 steps forward, 5 steps back. Takže si vezmete partnera a je to dám 5 spát. The switch, you don't turn the shoulder. Když vidíte na ulici, taky nevytáčíte ramena. Don't take position too strong. Don't take too strong position. Nezaujímejte příliš silnou pozici. The first thing is to learn to move. První věc je, aby se pohyboval. Don't to be strong. Ne být příliš silný. Strong means weak. Silný znamená slabý. Okay. Stay natural. Zůstaňte přirozený. Hi. Stand up. Jako paletku. Not on the back of my feet. Ne na patách. I turn. I see. I cut. Otočím se, vidím a sekám. I cut. Not without seeing. First. Není to bez toho, že bych viděl, že chcete. Open the shoulder. Otočím se, podívám se. I have to pull my body. Musím napnout své tělo. Like a gumi. Jako rák nebo jako luk. Like to do that. I watch, I cut, I turn, I watch, I cut, I turn. Otočím se, podívám se a teprve sekám. Otočím se, podívám se, sekám. Okay? So the first thing, point up, okay, kite, return. I go forward. Look to you. I turn, kite. I go forward again. Takže slyším kite, otočím se, dostává do předu. I go backward. Jdu dozadu. I have kite. Tady slyším kite. I go backward. Dostává dozadu. But for lunch you don't understand the same word. Možná nerozumíme stejný slovo. Everybody has understood. Teď už to už ní rozumíte? Keep the same way of walking. Držte stejný směr chůze. That's the most difficult. You can't do all the kata you want. To je asi nejtěžší. Můžete dělat jakékoliv kata, které chcete. If you don't understand what the teacher means, wants, lose. Když nepochopíte, co vlastně učitel chce, tak jste prohráli. By the way, I am always right. Jen tak mimochodem, já mám vždycky pravdu. Even when I make a mistake. I když dělám chybu. It's the first order. The boss is always right. To je samozřejmě první pravidlo. Všech má vždycky pravdu.
take care. Be concentrated. Ale vor noi ei. Takže se koncentrujte. Co se víc o vojni? It's just the war. The war. The war. Before, to be dead, I want to see your heart. Przed chwilą się wrzucił, nie to ja osiem.